Zdravím vás u dalšího videa ze hry Minecraft z našeho Skyblocku. Já jsem tady za kamerou trochu hrál, jak jsem minule slíbil, natížil jsem tady teda nějaký cobblestony, který budeme určitě používat a potřebovat, takže skoro plná dvojbedna. Šlo to docela v pohodě, jinak jsem tady natížil ještě nějaký dřevo. Plus tady akorát jsem si ještě dal, nebo zasadil jsem si tady další stromy, ať máme toho dřeva víc. Nicméně nás dneska čeká tam ten ostrov. Takže se na něho půjdeme podívat, máme si na to sleby. A nebo uděláme si na to sleby, tak. Jak to může být daleko? Těch slebů nechci dělat zase tak moc. Hele, vezmeme si tím stack a půl. Budeme se tam mrknout. A uvidíme, jak to půjde. Jinak samozřejmě tam bedna, kterou chci, taky bychom měli získat ten písek, takže musíme dbát na to, aby nám to nepropadlo. Takže uvidíme, jak to půjde. Nicméně jo, ten stack a půl bude bohatě stačit. Tam stačil i stack. Nevadí. Nicméně ještě taky děkuji za ohlasy k minulému Skyblocku. Minimálně za ty lajky. Je to fajn, takže v tom budeme určitě nějakou dobu pokračovat. Doufám, že to nedopadne jako hardcore, který jsem už dlouho netočil a dlouho jsem tam nic neudělal. Tak, dobrý ještě. Ještě jdeme. Ještě musíme kousek jít. Jinak nevím, proč by dropul tak strašně FPS na tom Skyblocku, ale to bude v pohodě. Tak, tady se to takhle obestavíme. Z jedné strany. Jak jsem ještě pořád trochu nemocnej, takže mluvím furt tak špatně. Zajdeme si pro kyblík s vodou, bych to tak viděl. Tuším, že tak nějak se to dělá přesně. Že si tam vyliju vodu a půjdu ze spodu zase podložit ten ostrov. Takže doufám, že s tím šikovně s tím kyblíkem umřem. To by bylo fakt nemilý, tak. Už asi vím, proč mi to dropuje, protože tam ta voda potom. No to je jedna, to je v pohodě, ta už si vyřeším za kamerou. Tak, každopádně, tu vodu vylijeme někde tady, bych to viděl. Ten kyblík si radši třeba jebneme sem. Jako náhoda je blbec, člověk nikdy neví. Tak, a teďka máme za úkol to takhle jednoduše prostě obestavět, nebo spíš podstavět. Tak, to je dobrý, že nám to tam uteklo, to je v pohodě. Takže super, kyblíček si vezmeme zpátky, vodu taky. Ještě si tady uděláme tak nějaký rozumný okraj, aby nám ten písek nemohl propadnout pryč. By taky bylo docela nemilé. Tak, sem. Tím pádem jsme to tak nějak zachránili. Je to v pohodě, tady už nám to sice nevíde, ale whatever. Tak, vodu turma. Super, ještě toto. Tak, co máme v bedně? Hele, 10 obsidianů, meloun a pumpkin seed. Neměli tam být ještě náhodou... Mělo tam být něco ještě? Tak očividně ne, když to tam není, že jo, ale... Ok, jeden kaktus znám jakože skoro spadl, ale to je v pohodě. Tak, písek si vemem. Odneseme si to všechno do naší bedničky. A tady bych z toho možná mohl udělat prozatím nějakou... Ne mob trapku, ale nějakou prostě farmu na moby. Takže mob trapku. Uvidíme. Nejdřív primárně potom musíme odníst tyhle ty věci. Ať o ně nepřijdem. Mám takový dým, že už jsem o jeden písek přišel. Určitě jsem o něj přišel. Bohužel nedá se nic dělat. Každopádně tady zatím osvítíme. Tak, doneseme to domů, to je v pohodě. A farbu bychom si mohli udělat nějakou, že jo? Tak, jenomže neměl by tady být náhodou někde jako nekonečný zdroj vody na Skyblocku? Měl by být, ne? Myslím, že jo. Tak, nicméně tohleto si odházíme sem všechno. Tady si děláme ještě. No uděláme, jo. Tak si uděláme takhle dvojbednu. Sice to nebude úplně pěkný, ale uděláme to tak. A další, co chci takhle dělat, když chci rozšířit ostrov, tak je to, že to chci rozšířit ale už normálně slebama. Ale ne těma cobblestoneovýma, ale klasickýma slebama, takže si děláme trochu víc pecí. A dáme si je sem třeba takhle. To stačí. Do toho si rozházíme uhlí. A začneme vypalovat nějaký ten cobblestone. Dám tam teda na začátek všude 6. Protože
Zas tolik toho taky nemáme toho uhlí, aby jsme si to mohli dovolit. Tak, teď sem naházíme 7 staků cobblestone. Doufám, že umím počítat, takže jsem vzal správné množství. Pohoda. Tak. A já si dám vypalovat ještě další dřevo. Ať máme ještě více uhlí. Tak tím pádem tohleto bychom měli zatím vyřešený. Něco se nám z toho přepálí, což je v pohodě. A skácíme ještě tyhle ty stromy. Nicméně mě pořád zaráží ta voda. Já měl za to, že jsme měli získat nekonečný zdroj vody. Z té druhé bedny. Pak je taky ještě možnost, že to bude v nedru, ale to je nepravděpodobný. A neumřel jsem s tou vodou, že ne? Minule. Já doufám, že ne. Uvidíme, jak se to vymyslí. Nicméně, tak. Pokácíme ještě tyhle ty 2 stromky. Zasadíme je znova, ale bychom si taky možná mohli udělat nějakou tu farmu na to jídlo, že jo? Takže k tomu by právě chybí ta voda. Tak. Sbíráme tady ten náš loot z toho. Dřevo zatím uklidím, to úplně nepotřebujeme. Tu vodu taky teda. Pardon, uklidíme. Ale tak ono se to dá pěstovat vlastně úplně normálně. Mně stačí, protože Minecraft tak funguje. Tak mně vlastně stačí, když... Ale jakož teďka toho stejně nemáme víc, takže je to v pohodě. Stačí, když si vemu 2 hlíny, plus si vemu seed toho melounu. A vlastně to uděláme takto, že jo. S tím, že tady to zahoujeme, tady dáme seed, nebo sapling, seed. A i když to nemá vodu, tak vlastně nám to ten seed nevyhodí, takže to prostě vyroste, což je fajn. Takže to tak uděláme, vodu teda zatím řešit nebudeme, tu vrátíme zpátky do našeho generátoru. Tak, kyblíček si teda můžeme uklidit úplně, ten už nebudeme potřebovat zatím. Jabko si můžu asi sníst. Co najím, co taky doplním. Takže tak nějak, no. Tak nějak je to v pohodě. Tak nějak jsme to vyřešili. Takže toto uklidíme. Pozbíráme ještě ty saplingy. Pak je určitě zasadíme, ale nechci tady cripple stromy, takže pěkně počkáme, až to listí opadá. Nicméně, co budeme dělat dál? Hele, nám se vypaluje ten stone. Já budu asi čistě teoreticky brát tohleto jako střed ostrova. Jo, takže od toho se budou odvíjet další věci. Tak jde o to. Protože já nechci, aby se mi spavnovali mobové. Takže já to udělám úplně jednoduše. Děláme to tak, že tady si máme ten stone. Nějak to namícháme se slabama. Když si děláme takový plus takový sleby, je v pohodě. Ještě si děláme teda jednu, tak. Ať nežeru. A musíme si rozpočítat teda, jak velký ten ostrov bude. To znamená, že pokud já opravdu budu vycházet z toho, že tohle bude můj střed ostrova, tak to můžeme udělat zatím takhle. 1, 2, 3, 4, 5, dobře, 6, 7, 8, 9, 10, tak. Znamená 10 na každou stranu, to uděláme zatím. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ohraničení 11. To si myslím, že je dostačující. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ještě na poslední stranu. Uvidíme, jak to potom bude jako komplex velký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A uvidíme, jak to bude velký, až se to spojí. Mělo by to být do kruhu. Já bych to chtěl zkusit do kruhu, udělat si tady takových prostě víc kulatých ostrůvků.
Takže proto takhle se to dělá. Každopádně si myslím, že to není úplně špatný, že by se s tím dalo pracovat. I když máme tady mít ještě baráček, takže by to mělo být větší. Takový dilema teďkom. Já nemám ani krumpáč, počkejte, já si dělám krumpáč. Pěkně v klidu. Žádný stres. Tak. Naděláme si nějaký krumpáče do zásoby. Aspoň 2. Dobře. Co jsem právě udělal, mělo strašně velkou logiku. Tak. Máme 2 krumpáče. Tak si takhle uklidíme. A uděláme to na 15 bloků. 11, 12, 13, 14, 15. Protože tady... Tak 15. Protože tady nejsme limitovaní ničím, takže úplně v pohodě. Kdyby to bylo na serverech, tak máme samozřejmě nějaký limit, kde můžeme stavět, ale tady je to úplně v pohodě. Tak 11, 12, 13, 14, 15. Tohle si myslím, že bude mnohem lepší. Takže takhle to necháme. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, přesně tak. Přesně tak to je. Počítat ještě umím, doufám. Odkopnem. Taky by bylo blbý odkopnout si to přímo pod sebou, ale to se naštěstí nestalo. To znamená, že torčky tady dávat nemůžem, což je v pohodě. Jo, to znamená, že teda tady se nám nic nespavne na tom. Takže tak. Což je spokojenost. Tady potom si uděláme nějakou fontánku. To bych úplně nehrotil zatím. To až potom budou takové ty estetické věci okolo. Každopádně ten stone plus ty sliby si uklidíme sem. Kdyby náhodou bych s tím chtěl páchat sebevraždu, tak to nemáme tak jednoduchý. Portál si uděláme příště, nejspíš do Netheru, protože já a zapalování portálů na Skyblocku to je taky maraz. To nechcete prostě zažít, ale příště to uděláme. Nicméně, kolik máme času? Ještě dost docela. V tom případě to začneme asi nějakým způsobem vyplňovat, je to možný. Ale jdeme si prvně načrtnout to. Protože když jsem říkal do kruhu, tak jsem to myslel vážně, takže si první nějak načrtneme, jak by to mohlo vypadat, ty naše kruhy. A tady by měly být 3, to vím. Nebo většinou je základ takhle prostě 3. Takže podle toho se budeme taky řídit. Tak, to sami můžeme udělat tady potom. Ještě. To bude pohoda. Teď to vypadá sice trochu pofiderně, ale ještě nám to do určitého tvaru chybí. Kousek. 2. 3. Dejme tomu, že takhle bychom to mohli udělat 2. Já myslím, že tak nějak to dělá. Tak, 2. A když ne, tak já to za kamerou odkopnu a stejně do příštího díle už tady ten kruh bude, takže v pohodě. Nic by se nestalo, kdyby to bylo špatně. Tak, 2. Teď roste ten melon trochu? Zatím ne, ok. Ale měl by růst. To si myslím, že si ještě pamatuju, že tak nějak to funguje v Minecraftu. Takže měl by vyrůst. Takto. Už teď se mi to zdá divný, takhle to asi být nemá. Ale bude to dobrý, bude to v pohodě. Nějak to přežijem. Plus ještě takhle 2, jasně, šikula. Jo, bude prdel, když to odkopnu někam, kde jsem neměl. A ne, takhle to fakt být nemá, kašlu na to, já se na to musím podívat na internet. Zase si to vygooglit, tak se dělá kruh. Nicméně, co bychom teda mohli ještě udělat? Tohle to odkopneme, tu hlínu. A zkusíme teda aspoň nějak základně tady obestavit to. Nebo tady vyplnit pár bloků, tak ne obestavit, ale vyplnit tady pár bloků. To si myslím, že můžeme udělat úplně s klidem. Tu farmu bych si měl teda očividně přesunout potom ale někam jinam. Protože tady docela překáží. A to se taky uvidí. Farmu jsem řekl, myslel jsem hlínu, jako
trávu a to. A generátor. Jinak je strašně brzo ráno, 10 hodin, takže já jsem úplně mrtvý, já jsem před chvilkou vstával, takže pardon, já se omluvuju se vám. Každopádně tohle si teďkom vyberem. Uklidíme do bedny. Více nám toho bohužel nevypálilo. Ale tak lepší jak drátem do oka. Co to tady takhle naplácáme? Je fajn, že... Na jednu stranu je fajn, že nepotřebujeme torče, teď už. Na druhou stranu je to špatný, protože vy nic neuvidíte. Takže to se musí nějak potom vyřešit. Hele, to mi taky jde už ten sapling. A přemýšlím, kde si udělat provizorní, já si udělám asi provizorní tree farmu potom tam naproti, na tom ostrovku. Myslím, že bych ji taky mohl udělat hned. OK, tak budeme mít prostě větší spotřebu cobblestone, než jsem myslel. To nevadí, to je v pohodě. Jo, takže tam nějak si to teďka uděláme tam tu farmu. Zasadíme tam stromy a budeme na nějakou dobu využívat toto jako naši farmu. Pak se tady někde udělá portál, nebo mobtrapka, to si myslím, že už je jedno. Každopádně zatím to budeme aktivně využívat jako naši tree farmu. A to se vyplatí, takhle to uděláme. Jako čím větší, tím lepší, že jo, samozřejmě. To jako to platí všude. Takže to ještě vyplníme tady. Tak o 5 bloků. Pak to ještě rozšíříme. Pak tam dáme hlínu, saplingy a máme hotovo, aspoň něco jsme udělali. Nebo aspoň něco uděláme, tak v tomhle videu. Akorát to bude strašně úzký. Jako já neříkám, že úzký věci jsou taky špatný, úzký věci jsou taky náhodou moc fajn, ale ne zrovna, když tam chcete sázet stromy. Ale nám to možná ještě vyjde na jednu řadu, takže v pohodě. Jo, jedna řada z toho ještě bude. Pak si zadáme pro hlínu, pro saplingy. Zasadíme tady aspoň nějaký ty stromy. Tak tohle mi dej. Děkuju. Plus ještě bych to tady měl nějak osvětlit, ale teďko je sice den, takže nic se tady nespavne, ale kdyby náhodou. Tak, super, jdeme domů. Jdeme domů, vezmeme hlínu, vezmeme saplingy, zasadíme tam stromy. A to je v pohodě. To zvládneme, tak. Vlastně hlínu jsem měl celou dobu u sebe. Dobře, tak fajn. Takže budu rád, když tam dáme těch 10 saplingů. Když se nám to tam vejde, tak to bude úplně ideální. Dobrý. Takže jsem se nemusel ani vracet jako trubka domů. Ale to je v pohodě. Venku sníží mimochodem zase. Hnus. Tak, jeden si dáme určitě sem. Druhý si dáme určitě sem. A kde je střed? Pomyslný střed je tady, fajn. Ale já se obávám, že z toho budou potom krypostromy. No nevadí, uvidíme. To sami uděláme takto na druhé straně. Jo, už nemáme hlínu, fajn, dobrý. Tak to zkusíme to zasadit takhle, když to bude krypostrom, tak konec konců budu si to těžit já, že jo? Ale mám takový den, že to je od sebe docela blízko, takže se z toho ty krypostromy stanou. Nicméně, je to takový kratší dneska, ale už fakt asi nemám co dělat. Tady jde o to, že já si musím za kamerou zjistit ty okruhy, nebo jak má být ten kruh prostě, jak to má vypadat, aby to bylo fajn. A navíc mě taky trochu tlačí čas. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za váš like, za vaše zhlédnutí. Můžete napsat komentář, po případě mi dát odběr a video sdílet. Řekl jsem to totálně jinak, než jsem to říkal vždycky, ale to nevadí. V dalším videu teda se nejspíš podíváme, na co se podíváme, do Netheru se podíváme. Chtěl by to jít do Netheru, takže určitě Nether příští hru. Každopádně to je teda ode mě pro vás pro dnešek vše. Kriste, pane. Ještě jednou díky za sledování a u dalšího videa ze hry Minecraft, po případě jiné hry na mém kanále. Čau!